67, bratři Mechlové nepřijedou, ale máme tady startovní číslo 68 a také onu Hondu Civic VTI. Které opravdu je velice vhodné pro začátečníky, protože není tak úplně drahé na provoz a přitom dokáže už pěkně upalovat. Protože ve třídě RN6 Jakub Novosad a Michal Karlčák vyhráli. Takže už máme pro ně nachystány ty poháry. U nás v jihozápadních Čechách se to tak říká, nevím jak u vás v Habiřově. Tak tož nevím, škoda, že už to není Martin Vlček, on by nám to vysvětlil. Ale tak v tuhle chvíli samozřejmě posádka Jakub Novosad, Michal Karlčák si berou pohárky. Náročný, trošku teplo, ale byli fakt nároční. A ona šlapala? Šlapala až do poslední RZ, kde jsme si urvali zadní stabilizátor, takže ale jinak jo. Byť by ze soupeři byli docela velký, tam máte docela početnou účast ve třídě. No tento rok je tam hodně lidí a velká konkurence a musím říct, že hodně rychlí jakože jezdci tam jsou. Já jsem úplně vyčerpaný. Já to chápu, ale soutěž doufám, že bavila. Bavila moc. A dobře jim tak nemají vyhrávat, viď? Pak by se jich třeba na nic neptal. No tak příště snad si to vezmou k srdci. Tak startovní číslo 67.